Čau, já jsem se nečekal 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u unboxingu na zdroji FGA Supernova 650 G2. Tenhle ten zdroj jsem si zakoupil zároveň s nákupem do nahrávacího kompu, s tím, že ale tenhle ten zdroj si dám do herního kompu a ten, co mám momentálně v herním kompu, tak si dám do toho nahrávacího kompu, protože jsem si říkal, že v tom herním kompu nemám úplně tak kvalitní zdroj, tak jsem si říkal, že zainvestuju do pořádně kvalitního zdroje, dokonce modulárního, takže kabeláž tam bude mít o dost lepší a použiju tam právě tadyhle ten zdroj. Tenhle ten zdroj je 650W tedy a má certifikaci 80+ Gold, což je o dost lepší než ten můj, protože já myslím, že tam mám 80+ Bronze. Nikdy jsem takhle účinný zdroj neměl a celkově tadyhle ten zdroj by měl mít i všechny možné samozřejmě ochrany od přepětí a všeho možného. Tak to když tak budeme mít samozřejmě napsaný tadyhle jsou všechny možné popisky, to si ani nemusíme všechno číst, to když tak tady vidíte, ale je tady vypsaný i dokonce co tady všechno je za kabely a tak dále a jsou tam právě přibalený i ty jednotlivý kabely. Vzhledem k tomu, že to je modulární, tak se prostě v čem to spočívá vůbec, že to je modulární, pokud by někdo nevěděl, tak spočívá to v tom, že si můžeme jednotlivý ty kabely od toho odpojit nebo připojit podle potřeby, takže nám tam nepřekážejí potom kabely, který nepotřebujeme. OK. A co ještě je důležitý zmínit, tak tadyhle ten zdroj má speciální mod, který se nazývá Eco, který by měl to celkově šetřit a hlavně taky by měl v podstatě mít non-stop vypnutý ventilátor, což ale je jenom pokud není naplno vytížený. Myslím, že pokud je naplno vytížený, tak už to jen trochu zapne ten ventilátor, ale prostě celkově tadyhle ten zdroj je dobrý v tom, že by neměl nijak moc být hlučný, právě kvůli tomu, že většinu času vůbec ten zdroj nemá aktivní ventilátor. OK, tak jo, tak se dáme do toho. Samozřejmě klasicky, na co se nesmí zapomenout, tak je náš velmi klasický unboxovací nožík, který už možná znáte z nějakých unboxingů, tak se dáme do toho, začneme z této strany, tady prořízem tu folii, to bude nejlepší. Doufám, že moc nepořežu tu krabičku, protože já si samozřejmě ty krabičky vždycky schovávám. Tak, super, točíme. Je poměrně těžký ten zdroj, to musím teda říct. Bude z toho kompu povolnou největší věc, jo? Teda největší věc, nejtěžší věc. Tak tady ještě to propíchne, no. Tak, super. To prořízneme, ultra ostrý nůž samozřejmě, nevadí, tak, dobrý, tak trošičku to roztrháme tady tu folii pryč. Super, OK, máme sem danou folii, takže to ještě jednou můžete tady vidět, je taková zajímavá ta struktura té krabičky, myslím natištěná tadyhle. Co je prostě ta textura toho designu té krabičky. No a tadyhle potom máme dokonce i napsáno, že to je jako první, se tady vytahují, že prostě jsou vždycky ve všem nejlepší a dobrý a tak dále. A co se týká prostě Nvidia produktů, takže prostě to je Nvidia mám, tadyhle ten zdroj budu mít, takže prej by to mělo a tím pádem z toho vyplývá asi být dobrá kombinace. To, jak to bude v reálu, to se pozná. OK, tak jo, tak jdeme na to. Takže se tam podíváme ještě dovnitř tadyhle. Ukážeme si samozřejmě obsah té krabičky, to je jasný, tak. Budu se proříznout, jak to znám, tak jsem úplně zničím tu krabičku, no už jsem to malem udělal. Ajajajajaj. Tak co, to dopadne. Asi to dopadne špatně. Aha, a tady je nálepka. Ale že by, ještě to trošku takhle, možná bych mohl tou ostrou hranou řezat, tak super, už to vypadá. Jo, super, tak prořízl jsem to záhadně dobře, takže dobré. Tak to můžeme už dát takto a otevřít. Tak super, otevřeno, co to tu máme? What? Tak dobře, takže že dostanu tašku ke zdroji, to bych fakt nečekal. OK, předpokládám, že to je na ty kabely. Asi, ale oni to novotou. Oni to úplně novotou nejvíc, OK. Tak jo, tak tu tašku si dáme zatím stranou. To je tak poslední věc, co bych čekal, že bych tomu daj. Dám úplně stranou, OK. Tak, tadyhle máme kabel napájecí samozřejmě do zásuvky. Klasička, to tam musí mít. Tak, no a potom tadyhle máme ještě pásky, kterýma to můžeme tam uchytit někam do skříně, aby nám tam ty kabely nelítaly. Takže to je taky fajn, že tam dali, je to na suchý zip, takže to se hodí. Takže to je na víckrát i použití, takový černý, takže to tam neruší nějak, takže super. No,
Tady máme jenom silikonový gel, aby to nenavrhlo, super. Tak a tadyhle už mi začínají jednotlivý kabely, takže super. Takže tady máme už jednotlivý kabely. To si zase nemusíme ukazovat, co tu máme za jednotlivý kabely, prostě tu máme spoustu kabelů, který použijeme na napájení různých určitých věcí, od disku přes zařízení v PCI Express sběrnici, jako je grafika například, až po třeba napájení procesoru a tak dále. Tak jo, a samozřejmě základní desky, to je jasný. Tak, takže ty kabely dám zase stranu taky. Tak, se to tady rozsype asi, ať mi to nepřikáží tadyhle. Co tu máme taky další, tak jsou samozřejmě šroubky, abych to mohl do té skříně vůbec ten zdroj uchytit. To je jasný, tak to dám taky stranou. A potom tu máme samotný už zdroj, který je, koukám, opravdu dobře tadyhle upevněný. Tak, polystyren to můžeme zahodit. Tak, super. Tady nějaký manuál, super. Tam budou asi napsané jednotlivé parametry. Celý je to ještě zabalený v takovémhle textilu, aby se tomu opravdu, opravdu nic nestalo. Takže vidíme, že máme v ruce už teď to na mě působí exkluzivně, ačkoliv je to, dá se říct, obyčejný zdroj. Tak, takže ještě takový obal. To kdybych to někam převážil. OK, to schovám, dobře. Se může hodit. Jak to třeba vezl vrátit nebo tak. Tak jo, ale tadyhle to máme. Super. Tady je samotný zdroj, má zase opět tu texturu podobnou, jako má ta krabička na sobě. A vidíte tadyhle znovu ten název. A zase tadyhle certifikace 80 plus gold, jasnička a jednotlivý parametry jednotlivých větví a tak dále. Super, tady samozřejmě chladič nebo ventilátor teda, který by tedy měl být aktivní jen někdy. A co jsem četl, že by tady snad měl být přepínač. Jo, tady. Tady je přepínač právě toho eco módu, který můžeme zapnout, a když to zapneme, tak by se tím měl šetřit ten ventilátor, nemělo by to tolik poukat, či co. Uvidíme, to zkusíme, když tak potom. Každopádně tady máme už jednotlivý potom ty porty na to napájení. Stačí si vzít nějaký kabel, který zrovna potřebujeme. Takže tady máme třeba na napájení grafické karty. A potom to stačí tadyhle napíchnout, máme to tady popsaný všechno, takže není problém s tím. Stačí to tady tak napíchnout. Tak. Zapojíme, super. A zapojíme prostě jenom ty kabely, které zrovna potřebujeme aktuálně, a nemusíme tady mít zapojený úplně všechny ty kabely, nemusí nám to tam nějak lítat. Takže celkově kabeláž v té skříni toho herního kompu bude mít dost lepší a myslím si, že to bude dobrý. A právě jsem si říkal, že když už si budu kupovat nějaký zdroj, tak si radši koupím do herního kompu nějaký pořádný, a ten, co tam mám momentálně, si dám do toho nahrávacího kompu, abych v tom herním měl opravdu pořádně kvalitní zdroj, když už prostě tam mám takový součástky, které tam mám, tak aby to všechno bylo opravdu v bezpečí a ochráněný. OK, takže proto tadyhle ten unboxing to bude všechno, tak nějak jsem vám tadyhle zhruba tenhle ten zdroj ukázal. Potom bude ještě vidět instalace tadyhle z toho zdroje v takovém samostatném videu, kde ukážu celkově instalaci, jak. No, úplně nevím, jak to tam bude ještě udělaný v tom videu, ale každopádně plánuju video, kde budu ukazovat instalaci toho nahrávacího kompu, tak možná ukážu i instalaci, co budu zrovna měnit v tom kompu, na kterým normálně hraju, v tom herním kompu. Uvidíme, jak to bude ještě, rozhodně prostě uvidíte, jak to tam budu nějak instalovat. Dobře, tak jo, ale takže já se s vámi rozloučím pro tadyhle ten unboxing. Doufám, že se vám líbil, pokud jo, tak určitě video hodnotíte lajkem, a pokud chcete být informovaný o dalších videích tady celkově z tohoto upgradeu kompu plus ještě instalace nahrávacího kompu, tak nezapomeňte dát odběr neboli subscribe, protože tím o tom budete informováni. V popisku videa, když tak najdete všechno důležitý, a já se na vás budu těšit. Loučím se a čau.